Jmenuji se Dominika Elišerová, všichni mě znají pod přezdívkou Mína. Jsem zpěvačka, herečka, influencerka a do Petra Clinic jsem přišla s mým problémem s akné. Na mém problému s akné mě trápila moje vizáž, prostě jsem se sama sobě dostatečně nelíbila a Petra mi poradila i spoustu věcí, co bych já měla normálně dělat a nedělala jsem, abych se toho dokázala zbavit sama. Moji proměnu bych zhodnotila velice pozitivně, i když sem nechodím úplně dlouho ani moc často, tak nejen jakýkoliv ošetření mi hrozně moc pomohly, ale i moje životospráva se dost napravila právě kvůli Petra Clinic. Takže velice pozitivně. Jmenuji se Petra Řehořková a jsem ředitelkou a majitelkou Petra Clinic, kliniky estetické a laserové medicíny. Naše klinika se řadí mezi přední kliniky nejen v České republice, ale i na světě. A to převážně v tom, že máme obrovské množství technologií, které mezi sebou vzájemně můžeme kombinovat. Máme zhruba 40 přístrojů a laserů, které už umíme nádherně využít na všechny možné neduhy nebo vylepšení pleti nebo těla nebo stavu duše. Mína jako klientka mě zaujala v tom, že jí je teprve 18 let, má za sebou obrovsky silný příběh a je úspěšná v tom, co dělá. Míno, to mi to strašně sluší, ty vypadáš báječně. Snažím se, no. Pleť se nám výrazně zlepšila. Hodně. No. Tam pomohly, ty lasery byly pro tebe příjemný, to, co jsme dělali na to ošetření pleti? Laser skoro vůbec nebylo. Je tam cítit jenom lehký teplo, ale taková to je ta energie, ale je tam to krásně projíždí tou pletí. Mě to hrozně baví, mě to je hrozně příjemné. Mně se vždycky líbí, jak to ničí v tom pupínku ten hnis, jak to krásně prostě to vyčistí. To jsem neviděla. Ne, to myslím jako pocitově. Ale jo, je to strašně, mně přijde hrozně to teplo příjemný a to jsem strašně moc spokojená. Fakt moje akné se strašně zlepšilo. No to já vidím. Seš fakt kočka, sluší ti to hrozně moc. A s čím bychom ti mohli ještě pomoct? Já jsem přemýšlela třeba o zpevnění zadečku, zpevnění bříška, něco s druhou bradou, něco takového. Tak každopádně bychom mohli udělat na tu bradu, jak říkáš, tak dáme injekční lipolýzu. Mm-hmm. To je taková drobunká injekcička, kterou dává pan doktor nebo paní doktorka. Mm-hmm. A ona rozpustí ten tuk v oblasti té bradičky. To nám, myslím, bude stačit, protože seš mladionka a vůbec žádnýho moc tuku tam není. Mm-hmm. Co se týká bříška, dáme radiofrekvenční lipolýzu. To je rozpuštění tukové tkáně pomocí takového přístroje, které je teplej, nebolí to zase a aktivuje se hezky kolagen. A výhoda toho je, že on jakoby zkapalní tu tukovou buňku. Mm-hmm. To znamená, že to rozpustí na tuk a mastnou kyselinu. A vlastně neudělá ti to žádný dělíky do těla, nic. Prostě je to velice příjemný. A zadeček si říkala, na ten dáme rázovou vlnu. To zní skvěle. Zní skvěle rázová vlna. Ne, celkově, hrozně se na to těším. Těšíš se? Mm-hmm. Já myslím, že si užiješ a že to bude pro tebe takový beauty wellness. A zároveň taková terapie, jak pro duši, tak pro tělo. Tak jdem na to? Tak jo. Jedinečná.